Firma Schrader mimo jiné docela často dělá různý výroční nebo komemorativní sady a takovýhle všelijaký hezký sběratelský věci. Máme skutečně prosklenou dřevěnou skřínku, kam ten nůž patří a asi by ji možná ani nemusel opustit. Hodně zajímavý damašek, zřejmě plně nerezovej. Zajímavé je v tom, že ty vrstvy jsou cítit. Si sáhnete, tak to prostě cítíte, jak tam ty vrstvy jsou. Jako papilární linie na prstech. Jinak hodně archaicky pojatej lovecký nůž s tlustou parohovou rukojetí. Já zkusím zjistit, jaký původ a složení ten damašek má, jestli to vůbec půjde, protože už ráde se to zjišťuje i u normálních čepelí hodně těžko. Jakoby to vůbec neřešili, to prostě z něčeho udělají a používejte mě. A jinak opravdu klasika, v té skřínce to vypadá nádherně. Moc hezký zběratelský kousek.